Já tady nejsem nebo něco. Ale když to vysvětlí, jako... Ono to je strašně. Všimla jsi z toho zaostření. Mňam, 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 mňam. Jackpoint. Jackpoint. Checkpoint. Já vím, ale žádný šek nedostaneš. Pamatuješ tam podcast? I takový, že to je šek na peníze? Ty jsem. Máš na puse srdíčko? No! Složení nestí. Oranžová voda. Oranžová voda. Ale čum to dno, úplně malý. Máš, přišla si o záběr. Já vím. Já vím. Děkuji. Jo, taky na tebe. Taky tě miluju. Jo, já tebe taky. Ale o záběry, jaký jsem nepřišla. Hezký kapitán Jack Sparrow. Budou dávat tuhle nedělu. Já vím. A se potrávají úžas nějakový. Na mý narozeniny. Co čumíš? A k čemu mám? Já se budu hrát. To je dobře. Ale ne na mě. Do toho, když tak jo. Když tak do toho. Bublinky? Bublinky šeptat. Jak já ve škole slyším bublinky. Bambuča znamená na brzy, jo, ta velká lžíce. Jak já ve škole prej takový slyším bublinky šeptat. Kočky, kočky. Anička jich tam napsala. Kočky. Místo kocky. A tak říkáš, Žani? To máš blbý. To nejde urvat. Bluďka. Maječný sen, tuzemák, griotka. Cura co? No, cura co? Tady se píše, ale, cura co? Dble. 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 To mi nevdám, že říct, až to mi rozsekalej na nás. Bolí mě hlava s tebe, Petro. Já vím. A můžu to skončit. Čekaj, jak to bylo? Na něj vezmi potřebu smrt. Konec.